Mě tady totiž předtím jeden pán dost jako důrazně vysvětloval, že nemá mít blbý keci na místní občany. No v každém případě my ty vzorky pošleme do laboratoře a zjistíme, jestli ta krev je vaše. No, je moje. No to my zjistíme. A já vám říkám, ale že je moje. Nebojte se, my to zjistíme. To zjistíte akorát, že je moje. To my zjistíme. Nezaseknul se vám kolega třeba? Tak to nevím, to nevím. No ale co vím určitě? Že tady nejseš v Praze, víš, tak se chovej slušně.